paní místostarostky, pan Josef Koch a pan Zdeněk Jaroš jsou lidi, kteří nám vždycky jdou na ruku a vždycky nám tu tiskovku nějak uvádějí. Takže poprosím Zdeňka Vepulu pár slov. Já, Pepa je první místostarostka, on to neví, ale má to první slovo. Pěkné, dobré odpoledne, já jsem rád, že vás můžeme přivítat tady u nás na radnici, na tiskové besedě, na tiskovce. Nám se to nestává tak často, že bychom při této příležitosti nabízeli svoji obřadní svým, ta se opravdu využívá ke slavnostním záležitostem, které tady v Pročimově probíhají. A my, když jsme s agenturou Dobrý den tuto záležitost konzultovali, tak jsme byli opravdu rádi, když nás požádali, zda bychom nemohli tuto místnost prokoučit, protože pro nás je to příležitost tímto způsobem aspoň naznačit, jakým způsobem radnice nahlíží na tady tuto oblast. Já jsem si četl anotaci k tomu dnešnímu setkání, co bychom vlastně měli v rámci toho zápisu do knihy rekordů, co bychom tam měli napsat, nebo co by tam mělo zaznít. A mě hodně upoutalo to, co vy jste napsala vlastně do té jedné věty, nebo to, co jste do té jedné věty shrnula. A já samozřejmě nedokážu úplně přesně interpretovat, protože to byly vaše slova a tam zaznělo na to, řeknu aspoň přibližně, že každý člověk má právo na to být šťastný, má právo na to, aby se realizoval. A já si myslím, že bychom vám chtěli popřát hlavně to štěstí. A myslím si, že k tomu štěstí patří ještě hodně radostí. A já si moc vážím toho, jakým způsobem přistupujete k celé té situaci, která je navázaná na váš osobní život. Takže pro mě je to vždycky takovou inspirací a je to i jakoby zdrojem čerpání odvahy a síly na to, jak se poprat s tím životem, protože ono to ne vždy je úplně jednoduché. Takže já děkuju agentuře za to, že tento rekord bude zapsaný do knihy rekordů v Pročimově a vám a vašim nejbližším vyslovuji opravdu svůj obdiv za to, jakým způsobem tu situaci řešíte a přeji vám do života hodně radost. Děkuji. Já, protože vím, že Pepa je vždycky dlouhodější, když řekne všechno za mě, tak já jen velmi zkrátka. Já jsem tenhle byl na dovolený a potkal jsem jednoho staršího pána, kde s manželkou vždycky se na nás mladili nějaký seniori, takže jeho pán byl asi 87 let, ale jo, on prožil velmi podobný život. Jo, vyprávěl o tom jako emigraci, že žil ve Švýcarsku, v Itálii a dělal všechno možný, nebyl rozhodně ten člověk byl velmi aktivní a šikovný. A já jsem vás slyšel ten náměstí, kdy jste dala do televize ten rozhovor a on říkal, že a to mě takhle to zaujalo, a říkal jsem si, že to si musím jako v sobě udržet tu myšlenku, můžeme je být užitečný. Pro sebe, pro společnost, pro rodinu a vy jste se zmiňoval o tom, že studujete sociální oblast a to je zase vlastně přesně jako to být užitečný. Jo. Takže jsem rád, že vy můžete studovat, že máte tu možnost. Lidé je samozřejmě zdraví, který k tomu potřebujeme všichni ke všemu. Každý z nás má nějakou bolístku, ale prostě být užitečný je jako dobrý heslo. A to vy se držíte a já jsem to dal za úkol, že dokonce celého života se pokusím být užitečný. To bylo tvůj problém, pokud jsme tak jistě. No, nepoužil jsem to. Moc, že bude jinak.